Tak ahoj, já jsem Jirka a vítám vás u svého videa. Dnes je to premiéra, co se týká cestovního videa. Pro tento výlet máme v plánu navštívit několik míst. První vidíte zde, je to jedna z našich nejikoničtějších, nevím, jestli bych to nazval hor, ale jeden z nejikoničtějších kopců určitě. Správně, je to Říp. Máme v plánu tam být dneska. Tady kousek je Roudnice nad Labem. Tam jsem jít na zámek. Nedaleko té Roudnice, tak jsme ubytovaní v TP Campu v Lounkách, myslím, že se to jmenuje. Tam máme namířeno právě teď, aby jsme udělali check-in. Až se ubytujeme, vyrazíme do Roudnice, tam bychom chtěli navštívit zámek, tak vyjdeme na ten Říp a večer se vrátíme na ubytko, možná nějaká koupačka, uvidíme, jak to vyjde časově. A dnes je docela poměrně teplé počasí, tak ta koupačka by jako docela i bodla. No a zítra razíme do Děčína. Minule jsme tam měli vyjít na tu feratu, jak jsem říkal v úvodu. To se nepovedlo, tak zítra se snad už povede. Máme to od 5 večer. Přes den bychom asi vystoupali na nějakou vyhlídku na Labe zase a uvidíme, kolik času nám ještě zbyde. No a my jsme dorazili do TP Campu v Lounkách. Tohle je náš stan, ve kterém budeme spát. Pojďme se podívat dovnitř, vypadá tam nádherně. Tak, zde je velká postel. Na můj vkus teda dost nízka, ale v pohodě. Pak jsou tu další dvě, takže to je stan vlastně pro 4 lidi. Tady to dřevo, které je v košíku, tak už je v ceně. Nevím, jestli se může topit asi tady v tom ohništi, ale jelikož je velký vedro, tak to určitě nebudeme využívat. Možná tady máte ještě nějaký poličky na věci, třísky na zátop, takže opravdu je to tady v pohodě. Dokonce tam vidím i serky, tak možná jestli nějaký ten ohníček rozděláme. Jinak zde máme nějaké kožešiny, fakt je to tady jak v Indian, tady lapač snů, ramínka, kde si můžete pověsit oblečení, takže za mě jako úplně v pohodě. Teď nám dokonce paní přinesla tady svíčku proti komárům, údajně by to mělo fungovat, tak jsem na to zvědavý. Ještě se kouknem tady do tábořiště. Jak vidíte, je tady posezeníčko pod pergolou, kde ráno bude servírovaná snídaně. Pak tady máme takovýto lehátko, kde můžete vegetit. Tady ohniště. A celkem jsou tady takhle 3 stany. A plus asi můžete tady mít ještě svůj postavený stan, jako tady někdo. Je tu klid. Kousek odtud je vlastně řeka. Přímo tamhle. Takže asi svíčka proti komárům bude potřeba. A jinak koupelna je tamhle v tom baráku. Tu si ukážeme večer, až tam půjdeme. Tady máte latrínu jako záchod, takže úplně v pohodě. Když se v noci bude chtít, nemusíte jít úplně přes celý parkoviště až do toho baráku. Jinak co se týká parkování, tak parkujete takhle přímo před tím kempem. Je tady takový prostor pro parkování. A my už se nacházíme na náměstí v Roudnici nad Labem. Jak vidíte, zámek je hned tady nad tím náměstím, na který se teďka společně vydáme. Jinak celé to náměstí je takové útulný, do kopce, spousta parkovacích míst, což už jsme zjistili, že parkování je zpoplatněné jenom od pondělí do pátku. Cenou uvidíte tady na fotce. Dnes tady neplatíme nic a můžeme společně vyrazit tady na ten zámek. Vstup na zámek lze zakoupit tady v tom íčku, který je nedaleko. Na zámek se dostaneme tady tuto brankou.
Jak vidíte, tak prohlídky jsou od úterý do neděle, tady v těchto časech. Vstup pak máme tady. Projdete tam vlastně kolem toho občerstvení. Na jíčku jsme ještě byli upozorněni na to, že se nejedná o klasickou prohlídku. Interiér není nijak zvlášť vybavený. Jedná se pouze o komentovanou prohlídku, kde se dozvíme něco o historii města, potažmo toho zámku. Tady dojdete takhle k tomu vstupu. Nemůžete to minout. Tak prohlídku máme za sebou. Na zámku skutečně toho moc nezbylo, protože komunisti si to přizpůsobili k obrazu svému. Vybudovali zde vojenskou konzervatoř, úplně zbytečnou instituci, protože spadala pod armádu československou. Týká vstupného, tak stojí 170 korun na osobu dospělou. Prohlídka trvala zhruba hodinu. Dozvěděli jsme se o historii tady toho zámku. A teďka nás čeká už výšlap na horu Hříb. Je už dost hodin, takže si to budeme muset trošku zkrátit. Původně jsme mysleli, že půjdeme až tady odtud z Roudnice, ale nakonec popojedeme kousek autem. Přesunuli jsme se tady do obce Rovné, kde máme tady placené parkoviště. Pro osobní vozidlo je to 50 korun na den a my už můžeme pomalu vyrazit na horu Hříb, která je před námi. Tak nás čeká výstup nahoru. Doufejme, že nahoře budeme mít nějaké studené pití, protože je zase opět vedro. My můžeme tady vyrazit. První část výstupu jdeme takovou alej. Je to příjemné, zvlášť když praží to sluníčko. Tak prakticky jdeme furt ve stínu. Na konci aleje máme takovýto hezký výhled na Český středohoří. Trošku fouká vítr, což je pro nás teďka trošku příjemný. V tom vedru je to taky osvěžující. V tom lese na vás čeká docela krpálek. Hoj. Nevím ani, jestli jsme v půlce, nebo ne, ale už nemůžu. Na vrcholu Hříbu už máme takovouto rotundu svatého Jiří a svatého Vojtěcha. Vstup do rotundy stojí 60 korun, je to spíš jako symbolické místo, nic zajímavého uvnitř neuvidíte. Ostatně můžete se kouknout na fotky. Do zvonice se taky nějak vysoko nedostanete, ale na druhou stranu můžete si zde koupit vstup za 100 korun, který platí do kláštera v Roudnici nad Labem, což jsme mi udělali a v rámci toho je vstup právě zde na rotundu. Takže zítra se ještě vrátíme do Roudnice, kde se podíváme do kláštera. A jdeme teďka najít nějaký výhled. Jednu vyhlídku jsme našli tady zhruba 250 metrů za kaplí, nebo za rotundou, jak chcete. Jmenuje se to Roudnická vyhlídka. Vidíme zde na město Roudnice nad Labem a v dále vidíme České středohoří. To zazumujeme, tak zde máte celé město jako na dlani. Ještě by tu měly být další dvě vyhlídky. Jedna je pražská, druhá myslím mělnická. Tak je půjdeme taky najít. Tak ještě jednou, Roudnická vyhlídka je až toto. Tam to byl jenom nějaké místo, kde se vyzvedl ten základní kámen. No, tady je to mnohem větší úhel, který můžete obdivovat. Zvlášť tady nalevo. To Český středohoří, úplně krásný výhled. Pokud na Hříbu vyrazíte i se občerstvit nebo nějak napojit, tak se musíte dorazit před 17. hodinou. Nám se to nepovedlo. Je tady takovéto občerstvení. Koukám se na nějaké ceny. Tady vám ukážu nějaké ceny. My jsme si nic nedali, mají zavřeno. Dorazili jsme na pražskou vyhlídku. Z této strany Hříbu před sebou vidíme opravdu jenom plac. Krásný výhled. Trošku se to začíná mračit,
takže úplně tady vzadu skutečně vidíme Prahu. Paráda. A my už koukáme tady na poslední naši vyhlídku, kterou dnes navštívíme. Je to takzvaně Mělnická vyhlídka. Někde před náma je Ješket. Asi nejhezčí vyhlídka, co bych tady doporučil, tak je ta pražská. A já už jsem teďka hotovej a těším se zpátky do kempu. Stavíme se ještě v Kauflandu pro nějaký špekáčky, aby jsme měli večer co papkat. A půjdeme se je opéct. Tak uvidíme se v kempu. A buřtíky už se nám krásně pečou. To krásný. Člověk se vzpomíná na dětství. Jinak, co se týká sprchy, tak to je prostě jednoduchá sprcha. Umyvadlo se zrcadlem. Tady 2 židle, dole je potom toaleta. Máme tu den číslo 2. My jsme po snídani. Fotku vidíte tady v náhledu. Byla úplně skvělá, stála 100 korun. Úplně jsme se najedli s přehledem, nemáme žádný hlad. Nakonec tedy zněla plánu, vrátili jsme se zpátky do Roudnice nad Labem a jdeme navštívit místní klášter, na který jsme si vstupenku koupili již včera na Řípu. A my už se nacházíme v Děčíně, konkrétně v našem dalším ubytování. Spíme v takéto chatce, apartmány Luxora se tady jmenuje. Tady je první pokoj, kde máte mikrovlnku, ledničku, nějaký umyvadlo, tady gauč, 2 postele. Přecházíme do druhé místnosti, zde máme dřez, vařič, klimatizaci, opět 2 postele, tady na zimu kamínka, televizi, další místnosti máme tady skříň, další postel a těmito dveřmi se dostaneme do koupelny, kde máme takhle umyvadlo, WC, sprchový kout, tady je pračka. No a teďka jsme se vypravili do Děčína, do centra, do OKR Espresso baru. Dali jsme si tady latéčka a čokoládový uzel. Tady druhé latéčko, tady čokoládový cuketový chlebík, na ten se moc těším. A tady 2 výborné limonády, jedna švestková, druhá matcha limetka. Obě jsou úplně skvělé, koukám, vose to taky moc chutná. Za tohle všechno jsme nechali 440 korun. Dobrou chuť. Tak přátelé, my jsme zpátky na pokoji. Nyní máme za sebou to hlavní gro tohoto výletu, kvůli čemu jsme vlastně jeli do Děčína. Byli jsme na feratě, vystoupali jsme na Pastýřskou stěnu,
No, vystoupali. Nějakým způsobem jsem to zvládnul. Žena tato vylezla docela v pohodě. Já jsem tam měl problém jednak na úseku takzvaným komín, kdy se musíte zapřít zádama a lézt postupně nahoru. Ale co bylo horší, tak tam byl taky most, kde musíte udělat dřep a vyšvihnout nějaký prkno. To jsem nedal, selhaly mi totálně ruce. Spadnul jsem tam a zůstal jsem viset na laně. Nešlo to dělat nic, byla to totální bezmoc. Nebyl jsem schopný se pohnout, panika, měl jsem co dělat, to urejchat. Visel jsem tam na tom laně, chudák pan instruktor, který musel vytáhnout 110 kg mojí váji nahoru. Myslel jsem, že bychom mohli zkusit nějakou alpskou feratu, ale o tom si nechám jako zatím jenom zdát. Pokud bych tohleto měl absolvovat někdy znova, tak to chce zhubnout. Chce to za prvý zhubnout a za druhý posílit ruce jako blázen. Neměl jsem absolutně žádnou šanci tu vylézt. Myslel jsem, že tam zdechnu. Bohužel neměl jsem sílu nic natočit. Tady mám akorát jednu fotku z toho, jak tam lezem nahoru. Tímto završujeme den číslo 2. Ještě si někam zajdem na něco malého k snědku. A máme tu třetí den našeho výletu, který je zároveň poslední. Včera jsem nakonec v té hospodě natáčel. Bylo tam poměrně dost lidí. Tak tady aspoň jsou nějaké fotky, co jsme si tam dali. Celkově jsme tam nechali něco přes 700 korun. Nepatří to mezi levné restaurace, s mexickou kuchyní to moc společného nemělo, ale i přesto to bylo hodně dobré. A nás už teďka čekají poslední 2 zastávky. Jedna z nich je růžová vyhlídka, tam dojdeme pešky, zabere nám to zhruba 2 hodiny podle mapy. A pak ještě vyrazíme na jednu vyhlídku, Belvedere, tam se ale dá zajet s autem skoro až k tomu, tak my už se nacházíme na prvním zastavení cestou na růžovou vyhlídku, která je někde tam na těch skalách. Zde máme krásný výhled na Labe a tamhle vzadu je Děčín, je hezký, když jede vláček, tak se na ní můžete tady koukat ze zhora. Zrovna nedávno projel, nestihl jsem to teda natočit, ale je tu krásně. A my už přicházíme na růžovou vyhlídku. Je zde udělaný takýto zábradlí, nějaký lavičky. Směrem nalevo tak vidíme opět Děčín. Předtím jsme byli tam dole, ty skále. Wow, tak to je paráda. To je úplně nádherný pohled na Labe. Tak to je dokonalý, co si myslíte vy? Ušli jsme nějakých 2,5 kilometru, protože jsme auto nechali stát u jednoho hřbitova, kousek nad Děčínem. Kocháme, uděláme nějaké fotky a půjdeme zpátky k autu. Jdeme na ten Belvedere a pak náš výlet bohužel končí. No my už jsme na našem dnešním posledním zastavení na vyhlídce Belvedere. Má tady takhle jednu vedlejší vyhlídku a tady napravo potom hlavní, na kterou se záhy přesuneme. Tak my už se nacházíme na té hlavní vyhlídce Belvedere. Zde máme takýto asi přístřešek. Dále se zde nachází hotel Belvedere. Dole na nádvoří toho hotelu tak je kiosek, kde si můžete dát nějaký párek, smažák, pití. My si asi nějaký ten páreček dáme. A tady už je pak samotná vyhlídka. Praží tady dneska zase sluníčko, je pořádný vedro. A právě z té vyhlídky vidíte tady naproti ty skály. Máte zde i informační ceduly, kde se můžete dozvědět, jak se k
která skála jmenuje. A samozřejmě zase výhled na Labe. Takže opět famózní vyhlídka a její návštěvu doporučuji. Parkoviště je tady kousek od hotelu, takže je to vhodné i pro méně zdatné lidi, co nemají takovou fyzičku. Dojdete sem prostě úplně na pohodu, 2 minuty z parkoviště. Tak my jsme si dali tam páreček a limonádu. Párek za 45 korun. Bylo docela otřesný. Úplně ten nejlevnější párek. Rohlík byl tak 4 dny starý. Ani ta obsluha nebyla úplně jako moc příjemná. Ale měli skvělou limošku, tak když sem zavítáte, tak doporučuji se dát jenom tu limošku, případně pivko, když neřídíte, a jídlo bych asi nedoporučoval. A to je pro tento výlet vše. My bohužel musíme vyrazit domů. Uteklo to jako nic, ale už teď se těšíme na Šumavu.